praskl míň než včera. Čabadájo, spíku, ukažte nám, jak to bouráte. Krastáčíš, Já. Já. Šnelko. Tak ne, vedeš řez, jak bamban. Takže třeba než. Paprika. Si to, pardon. Bože, bírku jak gay. Kde je? Hehe, není. Jak není? Rozpady a už ti to jede. Jak to je? Paprika. Čambali. Ale už je veku. Počkrápneš jak pytel. To je práce. Javol. Ještě uděláme rámuš. Haha. Zase smrát do piče. Dáš bordel. Odskočte. Znáte jak kokot. Hehe. Tenhle pada,